všechno, co se tady bude připravovat, roznášet. Pojďme je přivítat, střední odborné učiliště u krbu, vítejte, díky za to, že vás... A tady už všechno směřuje k tomu, abychom se dostali do velkého finále a talíře se budou posouvat dál. Petře, tohle se konečně přesně to drama, na které jsme se tady těšili celý den, protože v tuhletu chvíli Lukáš Velžmíd bude muset naservírovat, pokud to dobře počítám, 14 porcí najednou, stejná teplná úprava, ideálně stejná kvalita, aby žádný z porců nebyl ochuzený. A já už jsem o tom mluvil, všímej si, jak začínají kmita. Na začátku...